Na sklonku 50. let podlehl začínající spisovatel, autor prvotiny Rušný dům, Ludvík Vaculík, lákání Československého rozhlasu a stal se redaktorem redakce vysílání pro děti a mládež. Vedle pořadu jako Pionýrská jitřenka se tu vysílal také Mikrofon mladých a Včera mi bylo 15. Vaculíkovi reportáže, které vznikly pro tyto dva pořady, známe pouze z vydaných přepisů. Nahrávky byly v letech normalizace mazány. Až nedávno se mi podařilo v archivu dva z nich najít. Neznámý rozhlasový pracovník zachránil nahrávky před smazáním prostě tak, že z popisky odstranil jméno nežádoucího autora a název pořadu. Nezaměnitelná dikce ale reportéra prozradila a ověřil jsem si to pak i v knize přepsaných pořadů Vidět svět novýma očima. Oba tam byli. Jeden z nich, Markéta touží po řece aneb, jak je život těžký, z ledna 1963, vám teď nabídneme z větší části k poslechu. Včera mě bylo 15. 15 let. A 20? 20 mi bude co nevidět. Povídá se obyčejně o mládí, že je to čas, kdy se věčně jenom něco vyvádí. Že se dá říct jednou větou, jak se v těchlech létech pletou všechny klady. Všechny vady. Těmhle mladým dohromady. Vy se máte. Venku mrzne, vy jste v teple. A Markéta přišla z práce, odemkla dveře svého letního příbytku a pouhým překročením prahu je rovnou jako by doma. Zatímco zatápí v železných kamínkách, vidím staré křeslo, postel, piano promrzlé na kostru. A na piáně knížky podle abecedy Dostojevský, Drda, Lustig, Remark. A teď už v kamínkách hoří, stojíme nad nimi v kabátech, šáli na krku, a Markéta vypráví, jak přijela s kamarádkou autostopem do Prahy a jak potom na nádraží v Bráníku logickou úvahou hledala řeku Sázavu. Tak jsem si vzala stovku a šla jsem koupit lístek a teď byla cedule, tam bylo napsáno Modřany, Čerčany nebo Davle, nevím co všechno možného. No tak jsem si říkala, sakra, no tak třeba řekněme ty Davle, no tak třeba se to tam ten směr a ta řeka třeba může být kilometr od toho a kde mi se tam už bylo skoro pozdě, tak jsem si říkala, tak musím to vzít někde, kde mám jistotu, že ta řeka je, jo. A tak jsem koukla se až dolů na cedule a tam bylo Týnec nad Sázavou, jsem si říkala, tak tam je úplně jasný, že tam ta řeka teče. No tak jsem vzala lístek do Týnce a tak jsem si říkala, sakra. To bylo na začátku léta, kdy si Markéta vzala první část dovolené. Tenkrát se v jejím životě cosi podstatně změnilo, o čem bude řeč později. Ale dnes je zoufalá zima, všemi čtyřmi stěnami prolézá sem a právě před několika dny došlo k další změně v Markétině životě. Propustili ji z práce, totiž udělalo se to nakonec přece jen tak, že jako odešla po dohodě. Že zaspávala dívka, chodila ospalá do práce a opravdu nebylo na ní spolehnutí. A to se nemůže kolektiv taky, když má takový absentéra každou chvilku, že nepřijde do práce dva dny anebo jeden den a je s ní počítáno. A kolik celkem vynechala třeba dnů? No, u mě vynechala každý měsíc, vynechala 30 až 50 hodin. Dnes vidím, zapomněl jsem se mistrové zeptat, jestli to všechno jsou hodiny, které Markéta prozaspávala, nebo zda počítá i studijní volno. Markéta chodí na střední školu. A teď Markéta vypráví o řece a já se v duchu ptám, jak bych měl přejít šetrně k té zatracené hlavní věci. Mluvil jsem samozřejmě s mnoha jinými lidmi. Především jsem chtěl poznat mistra, u něhož Markéta pracovala dřív a o němž v jednom dopise napsala toto. Měla jsem ho strašně ráda. Ještě když jsem chodila do školy, moc jsem záviděla děvčatům, které vyprávěly, že jim tatínek tohle nebo tohle. Já jsem slovo tatínek ani nahlas vůbec nevyslovovala. A když jsem byla někdy sama doma, tak jsem nahlas mluvila jako s tatínkem. Já jsem s ní byl velmi spokojen a taky měla nastoupit do podnikové laboratoře a já ji tam nepustil, protože jsem ji opravdu měl rád. Já totiž mám něco podobného, jsem měl mládí, tak jsem s ní o tom promlouval. A Marta ta byla opravdu citlivá na všechno. Když jsem ji nějak domluvil, tak vždycky plakala a říkala, vy jste tak na mě hodný, já si to ani nezasloužím. To si myslím, že to je vina těch rodičů, že opravdu byla, měla jenom prostě nás, že... Potom se Markétini rodiče odstěhovali a Markéta se odsunula do tohoto letního altánu.
A stala se taková směšná, banální věc, protože ji přestala budit maminka, začala chodit do práce pozdě. A od té doby, jak se říká, průšvih na průšvih. Už se ani neomlouvala, jak se styděla, buď to se do práce vplížila nikomu ani slovo, anebo tam vůbec raději nešla. Když se potom omezovala v její dílně výroba a jedna dělnice se stala přespočetnou, kdo myslíte, že byl první na řadě? Proč třeba při tom omezování výroby nešla raději některá jiná? Už z těchto výchovných důvodů, že by bylo lepší, aby zůstala u vás. No tak Marta tam neměla ráda jinou pracovnici, ten nějak Ježku. A aby prostě se tam nějak nehádali spolu a nemělo to vliv potom na tu výrobu, tak jsem to radši udělal takhle. Vy říkáte Martáčka, ano. Ne Markéta. Marta ano. Ji říkáte, že? Myslíte si, že byla Marta v něčem lepší než ostatní děvčata? No tak projevovala zájem o všechno, o práci. A to ty ostatní děvčata ne? No ty taky, ale už ne tolik. A byla si vědoma toho, že prostě zná mnohem víc, než jsme jí svěřovali. No jenom, že udělala jednu chybu, že ona chtěla prostě sloukat, že, nebo řídit stroje. Měla zájem o práci, měla cti žádost, ale nebylo na ní svolehnutí. Tak ztratila člověka, který u ní měl ještě jinou funkci, než je systemizovaná funkce mistra, a přišla o práci, která ji bavila. Teď byla absentér a už brzo měla být taky fluktuant. A je prý nafoukaná, straní se kolektivu. Ano, zjistil jsem, že si dělí lidstvo na tři skupiny. Na tvory žijící ze dne na den, na lidi, kteří krom své hmotné existence tuší i krásnější věci a touží po nich, a pak na lidi nejdokonalejší, jakých je málo. Přitom prahne po přátelství, ale velikém přátelství, jaké nachází jenom u Remarka, v knize ležící na pijáně promrzlém do kostry. Ale jedinou její přítelkyní v závodě byla Jana. Jí se nelíbila ta práce tady. Ona říkala, že prý si přišla, přijde úplně jako nějaký setrvačník nebo něco prostě takového méně cenného. Že prý kdyby třeba nějakou tu opici nebo někoho prostě naučili, jo, takže by to dělala taky. Protože ona kolikrát si stěžovala na ty děvčata v jogurtárně, že prostě jim stačí, že třeba byli někde tančit, jo, že třeba tam tančila s vojákem, ten jí řekl třeba, že nepřijde, jo, a druhý den, jako, že měla zase jiný, a tak prostě se o tom bavili. A to prostě jim stačilo, když třeba se zmínila o nějakým filmu nebo o nějaký knize, jo, tak to je blbost. Kolikrát tak někdo ji jaksi vynadal, tak třeba říká, to je strašně, abych radši někam utekla. A dobře, si to třeba představit, teď bychom byli někde úplně sami, jo, nikdo by nás neotravoval, dělali bychom si, co chtěli. Třeba zelená tráva, ležím zavřený v oči, otevřu krásně modrý nebe, sluníčko svítí. Tak jsem plavala, připlavala jsem tam nahoru na to, a teď už jsem byla prostě tak vysílená, že jsem tam se plácám přes takový kámen a víc jsem nemohla. No a ten Pavel tam stal a říkal, on je plavecký instruktor a stál tak nade mnou a začal říkat, no to je rozum takhle plavat a co kdybyste se utopila, a já jsem jenom mávla rukou, zvedla jsem hlavu a jen jsem řekla, co mám do toho. A víc si ho nevšímala, ani když on si jí všímal. Potom se jí zeptal, jak se jmenuje, a ona v plavkách se tedy představila Varvara Ivánovna. To bylo v červenci, kdy si vzala první část dovolené. A druhou část dovolené koncem léta potom strávili už spolu na Vltavě. Tenkrát přetáhla o 4 dny. Tak se člověk mění. Ještě předloni, když byla na rekreaci v podnikové chatě, dovedla se vrátit do práce o den dřív, na odpolední nedělní službu. Děvčata ji zrazovala, říkala jí, že je hloupá, ale ona to přece mistrovi slíbila. Nebo zas jiná příhoda. Chodila se učit hrát na piano. Pak musela přestat, rodiče jí na to nechtěli dát další peníze. Umínila si, že to musí mít, a když pak šla do zaměstnání, tajně chodila do hudební školy dál a platila si ji sama. Zkrátka, umíněná. Železná kamínka už trochu ovlažila vzduch v našem rohu a také voda na čaj už vře a Markéta už nalévá 2 hrnky. Jo, a co říká Pavel na tyto tvoje osudy? Pavel v první řadě je výborný kamarád, to si u něho jako hrozně cením, jo. Ne žádný takovýhle nějaký vážný a tady, že je strašně zamilovaný, anebo tohleto, jo, to jako vůbec ne. To... On totiž chtěl, aby jsem jako šla tam k ním, jo, tak já jsem si říkala, no tak sakra, tak
Co pak by to nešlo, kdybych já tady tu školu dodělala? Už zase z toho důvodu, že řekněme, celkem znám tady ty učitele, už nás připravují na tu maturitu a to už bych všechno dělala tady v těch Litoměřicích. Přeci jenom by to bylo lepší, ne? Než zase jít do cizí školy, jo, kde zase znova poznávat, tady bych musela ještě dojíždět až do Prahy. To by bylo zaprvé obtížné a vůbec všechno, i když vím, že Pavel by mě snažil se mi strašně pomoct, no a pak jsem si říkala, dopak to já už tady musím ty dva roky vydržet. Prostě musím to tady vydržet. Jakkoliv. Třeba kdyby jsi měla víc ráda, tak bys to nevydržela. Ne, to není pravda. Víc ráda. Já nevidím cíl v tomhle, že udělám teďko za dva roky maturu a pak se třeba vdám. To absolutně tohle to nechci, jo, nechci. Já třeba udělám maturu a pak bych třeba chtěla dělat nejdříve tu práci, která by mě bavila, za prvé. Pak bych chtěla jít půjď to dál do školy, jenže vím, že se mi to nepovede. Myslím si, že se mi to nepovede. Proč? No za prvé si myslím, že bych to třeba ani nedokázala. Já bych chtěla dělat medicínu, jenže to je strašně náročné a pak si říkám, nevím, no, myslím, že to asi nedokážu, že to asi to nepůjde. Pro mě je to takový jako krásný sen jít na medicínu, jo, tím se jen tak vždycky utěšuju, když je mi hrozně špatně. Ale rozhodně nevidím zásadně to vdávání vždycky až úplně naposled. Vidím má skutečně, jak se říká, vyšší cíle. Teď už se opravdu musím jedině ptát, proč na ní není spolehnutí, zatímco na děvčata, která žijí, no řekněme, od soboty k sobotě, spolehnutí je. Já nevím vůbec, proč se tohle všechno stalo, no tak třeba... Ne, proč jsi nechodila do práce, dejme tomu. No proč jsem nechodila do práce, podívejte se, ne nechodila do práce, mně se stalo, že jsem zaspala. Že to tam na té mlíkárně nikdo nemohl pochopit, jo? Že třeba s mě nemá kdo zbudit, nebo že když... No, ale ty jsi veliké děvče už. Už je ti... Veliké. Markéto, podívej se. To totiž... Kdybys měla nejsvatější ideály a já nevím, měla ve všem pravdu oproti jiným lidem, nejnadšenější zastánce tvých názorů nezmůže nic proti tomu faktu třeba, že ty nepřijdeš a nebo že si prodloužíš dovolenou. No já jsem počítala, že se za ten týden vrátím, já nemohla čekat, co se stalo. Ovšem byli jsme na vodě a stalo se nám ve vyšším brodě, že jsme se udělali a loď jsme rozbili. Já jsem tam dostala horečku a byla jsem, ještě teď to strašně lituju, že jsem si v tom vyšším brodě nenechala napsat nějaký lístek v doktora, že jsem tam opravdu tu horečku měla, že jsem všechno nám uplávalo, vůbec šaty a všechno, že jsem ještě, mohla já jsem vůbec tam přijít na tým líkáně k někomu a říct mu tohle. A ty jsi to nikomu neřekla? Toto? Ne, já jsem to nemohla říct, komu jsem ale to měla když se jednalo na závodním výboru o tvém propuštění, tak přeci toto tam musel... Mě vůbec, když o tom jednali na závodním výboru, tak mě vůbec nikdo neříkal, že aby jsem tam šla, nebo že něco je. Posloucháte literární magazín Rádia Praha a v něm reportážní pořad Ludvíka Vaculíka Markéta touží po řece aneb jak je život těžký. Přerušujeme ho v tuto chvíli proto, že celý pořad je o několik minut delší než prostor vyhrazený literárnímu naslouchátku a my ještě chceme dát slovo autorovi. Když jsme potvrdili, že ztracená nahrávka je znovu na světě, Ludvík Vaculík navštívil naše studio. Připomněl třeba to, že v pořadu Mikrofon mladých a včera mi bylo 15, se věnoval tématům, kterými skutečně tehdejší mladá generace žila. Včera mi bylo 15, měl spíš přitáhnout zájem mladší generace, Mikrofon mladých se věnoval vážnějším, hlubším a obecnějším tématům. To byla ta doba, kdy vznikly takzvané problémové pořady. Některé se nevysílaly, některé se vysílaly, některé se museli stříhat třeba a tak, že... No, ale já žasnu nad tím. Já jsem nemusel každý týden mít ten pořad. Já jsem měl třeba 14 dní na ten pořad, protože se počítal jet někam, poznat to, natáčet, stříhat a tak. Já když dneska mluvím s těma lidma, tak se mi zdá, že ty poměry pro tu práci se zhoršily. Nevím. Právě jsem se chtěl ptát na to, že to muselo stát spoustu času objíždět ty různé internáty, všechny kouty světa, jednotná zemědělská družstva, ptát se. Ale to máte i to, že to, co jste přivezl reportáž, tak se muselo přepsat a dát HSTD schválit přepsané a tak. To bylo další zdržení určitě. Ono, na jednu stranu to byly problémové pořady, jak si o ano, problémech, ano, ale problém. Oni zároveň působili, vyvolávali problémy. Ano, někdy ano, no tak podívejte se, ale já jsem měl štěstí. Vždycky, když z UV přišla stížnost nebo nějaká námitka, tak to musela projednat stranická organizace. A ta stranická organizace se mě vždycky zastala. No a ten pořád o té Markéta touží po řece, to bylo rozkošné. To bylo rozkošné. Víte, ten vývoj k té větší svobodě byl v tom. To byla holka průserářka, že? A s ní natáčet. Jako to jste si musel jako...
morálně a politicky obhajit, že to je nadaná holka, jo, a že má, že a ona měla štěstí, že ji ty, že ji ti lidi okolo ní chápali a tak. A to lidi, to ti mladí lidi poslouchali, protože to bylo o něčem, co se stávalo jim a blbci okolo nich je, já nevím, neprověřovali, nepustili na studio a takové. Ta doba dávala tu inspiraci. Když byla redakční porada o vysílání, plán vysílání na příště, tak se řeklo téma a ten, kdo to dostal za úkol, říká, a proti čemu to má být? Protože bylo automatické, že je to proti něčemu. Je to na obranu těch mladých lidí, má je to povzbudit, přilákat, vysílání. Ale když to mělo být na jejich obranu, tak to vždycky bylo proti něčemu. Proti blbosti ve škole, proti blbosti v dílně, proti blbosti mezi něma třeba, no. Říká Ludvík Vaculík. A my se teď ze současnosti vrátíme znovu do roku 1963. Já jsem ještě nikdy nic takového krásného třeba nepoznala, jako letos třeba se na té Vltavě, jo. Tohle to nebude trvat dlouho, jo. Řekla jsem si, já se z té Vltavy vrátím a budu zase muset tak dělat, jo, ne, že bych nechtěla dělat, ale zase budu všední dny a obyčejní. Ale všichni, aby, vím, jenom aby nám nestrhli třeba dovolenou, když nic jiného, že já bych nechtěl přijít o den, aby mě třeba za trest nestrhli, protože já se těším na dovolenou tak jako ty. Hm. Jenže já to beru úplně jinak, prostě já jsem chtěla žít úplně tak nějak, úplně volně, bez nějakého závazku, jenže teďkon vím, jo, že to tak opravdu nejde tady v tom, mně to připadá jako dva světy, jo, opravdu to v tomhle tom životě nejde, člověk musí chodit do práce a zase z práce a takhle a musí být pořádný a pořádně dělat a všechno musí dělat pořádně, jakmile má nějakou chybu, tak, no, myslím, no tak je to, no. No a co nám zbývá dělat? Podívej se, svět má opravdu, jak dneska vypadá, tyto nevýhody, ale když člověk jedná tak, jak ty říkáš úplně volně, tak svět dovede být ještě mnohem horší. Moment. Ještě si ho může člověk mnohem zhoršit. No dobře, kdybych já dělala práci, která by mě bavila, na který by mě třeba opravdu záleželo, nebo tak, jo, tak by to vypadalo úplně jinak, jenže já jsem tu práci dělala nerada, vůbec se mi to nelíbilo a tak co potom? Nevíte, co jsem jí teď měl říct? Já jsem jí jenom řekl, že k odpovědné práci, která by ji tak bavila, že by při ní nepočítala hodiny, ani dny, ani svátky, k takové tvořivé, svobodné práci se nikdy nemůže dostat, když bude u toho, co zrovna teď musí dělat, nespolehlivým dělníkem. Že nejde přece o posudek, ale o to, že takovýmito aférami si člověk kazí vztah k lidem a v nich i v sobě ubíjí důvěru ve své schopnosti. To jsem jí tedy řekl. Ale neřekl jsem jí něco zásadnějšího. Že tvořivá, osvobozující práce není zatím ještě pro každého. Že dělník, který nechce být jen mechanickým doplňkem stroje, má jedinou možnost vnucovat své práci jiný ráz a stát se postupně technikem, inženýrem. To se podaří jen těm myslícím, vytrvalým a houževnatým, kteří nakonec dovedou přijmout i jeden udivující fakt, že také v práci doktora je dost klopotné všední dřiny. Ještě dlouho tedy budou práce, které bude muset někdo vykonávat jako setrvačník, nebo řekněme jako cvičená opice. Je to křivda na lidech, pravda, ale není to naše vina. Je to vina dosavadních dějin lidstva. Je to celosvětová otázka, rys civilizace našeho století, že práce se člověku odcizila od doby, kdy člověk jako výtvarník kroužil své hrnce nebo vyřezával dřevěný štít svého domu s plným potěšením od slunka východu do jeho západu. Jako dělníci procházíme teď érou mechanizace a zakládáme si na tom, i když jsme teda šrouby v soustrojí, ale spěcháme a jenom ještě více spěchejme, protože ať už je tady brzy také automatizace, plná automatizace, která zas vrátí nám, šroubům, naši celou lidskou podobu, jednou za komunismu. Toto jsem však u těch železných kamínek nedokázal Markétě říci, protože jsem se styděl. Byla v situaci a v náladě, kdy nám může každý agitátor vlézt na záda, protože žádný výhled do roku 1980 či dokonce do roku 2000 nám nemůže momentálně pomoci, protože my víme určitě jenom jedno. I když se toho dožijeme, bude pro nás už každá řeka i uprostřed léta příliš chladná. A tak jsem s Markétou zůstal tady, v přítomné chvíli. U malých kamen, která stačí zahřát sotva jeden kout v jejím letním altánku.
On se říká chyba, my se člověk učí, no. I když třeba řekněme, jsem špatná, nebo každý prostě mě vidí na papírech a všude jsem taková špatná a černá, nevím co, tak přesto přece všechno to, co se stalo, si myslím, že nemám na tom vinu, jenom já určitě ne. Jenže říkat lidem, aby mě pomohli, to je taky blbý. Samozřejmě si nemáš na tom jenom ty vinu, ale kde jsi vzala to, že tě každý vidí špatně? Teď měla jsi živý příklad toho mistra, toho svého mistra tam na jogurtárně, aha, který se na tebe díval hezky. A jenom já rok. Jsem mluvil. Jenom rok. No dobře, ale když ty jsi mu stížila situaci, to je těžké. On má kolektiv lidí, že ti na něho vykonávají taky určitý tlak. Přeci on nemůže někoho preferovat, neustále něco omlouvat. Chápeš to aspoň trochu, v jak těžké situaci může být i člověk, který tě dejme tomu bude mít rád? I v této situaci může být ještě v tvém životě mnoho lidí. Víš, co tím myslím, že? No a já jsem mluvil s tím soudrem Vokurkou, ten, to není, ten tě nebere podle papíru, podle posudku, víš? Já vím, že ne, to je snad, no. To je právě to jediný štěstí, že ten pan Vokurka mě nebere podle papíru a podle posudku, protože jinak by tam vůbec jsem se ani nedostala, ani na to, co dělám, zase tak nerada. To taky opravdu chybí mladého člověka, že třeba z toho, že si tak, jak si ty ideály postavila, že prostě to tak není, že jo. S tím se ovšem tady setká také. No to já jsem ji na to upozornil, protože vůbec s tím se setkává v celém životě. Při jejím přijetí bylo řada dohadů. Ovšem svým vystupováním nás tak zaujala k tomu, že jsme si řekli, že to musíme zkusit s ní. A to jsme ji taky neskrývali, že, a ona si sama vědoma je, že jsou i proti ní určitý takový okolnosti, který je nestaví do dobrého světla. Ta soudružka ví, že dneska jde skutečně o ní a jde nejenom o ní, ale jde i třeba o nás, o lidi, kteří jsme se za ní postavili a řekli jsme ano, podle našeho názoru je dobrá. Já myslím, že nás nesklame. A to je tedy všechno. Říkám, nejsem referent pro docházku do práce, ale nechci být ani laciný agitátor. Myslím, že toto jsou věci, které se dají dobře promyslet, až když ty nejhorší chvíle jsou pryč, takže je možno znovu a odpovědněji plánovat příští plavbu po řece. V literárním naslouchátku jsme uvedli reportáž Ludvíka Vaculíka Markéta touží po řece. Poslouchal jsem spolu s vámi pořad starý 44 let a přemýšlím, jak by asi mluvila a myslela Markéta dnes. Chtěla by se nám do redakce nebo Ludvíku Vaculíkovi ozvat? Byli bychom velice rádi. Adresa české redakce Rádia Praha je Vinohradská 12, Praha 2, 120 99, Česká republika. Touto výzvou končí dnešní magazín. Od mikrofonu Rádia Praha se loučí Vilém Faltýnek. Proti autům, proti umění. Proti...